První půl je tragická od nás, toto já tam měl samý mladý kluky, jako kmenový Bčka. A takže ta první půle nestála za nic, ty se, jak bych to řekl, chytali, byli vykolení, někteří hráli první mistrovské utkání, protože jsme nedostali žádného hráče z ámužstva, ale za druhou půli je musím pochválit, druhá půle byla výborná z naší strany i s těma mladíkama. A k rozhodčím se nebudu vyjadřovat. Já k tomu moc nemám, jenom asi dvě věci. Aritma jednoznačně nejhorší soupeř, s kterým jsme to posud hráli, a vůbec dneska není naše chyba, že jsme tady neuspěli a dokonce jsme prohráli. To je všechno. A jinak zápasu, kdo to viděl, tak určitě viděl, že to bylo hodně vyhecovaný. Ať už tomu napomohli rozhodčí i řekněme my, hráči, tím, že jsme oba týmy určitě chtěli bodovat. Tak myslím, že náboj to mělo veliký, tu úroveň už menší, dneska to bylo fakt hlavně o bojovnosti a v deseti se nám to povedlo ukopat a to je leckdy důležitější, než soupeře přejet 5-0, takže já jsem rád, že se nám v těch tří zápasů povedlo udělat těch 9 bodů a co se týče obrany jsme se zlepšili, já doufám, že to tak bude pokračovat, i když teď nám nějaký hráči vypadnou a že vyhrajeme i na volkách. Tak to utkání jsme si zbytečně zkomplikovali sami. Začali jsme hrát, sice jsme chtěli hrát aktivně, ale nějak se nám to nedařilo, protože všechny centry, které jsme kopali ze stran, tak buď končili na prvním hráči, nebo jsme to kopali za nabíhající hráče, protože jsme si začátku nevytvořili nějaký šance, jak jsme chtěli. Pak se to trošku zlepšilo a přišly samozřejmě i šance, protože jsme zpřesnili přihrávku, začali jsme víc běhat bez míče a tak tím pádem hráči měli možnost na výběr, ale samozřejmě chápu to, že pro ty hráče to lehký nebylo, protože jsme hráli soupeři, který byl zakopaný před velkým vápnem a nechtěl hrát fotbal a pokud při první příležitosti kopili akorát balon dopředu, že se třeba něco urodí a asi není náhoda, že za celý zápas nevystřelil ani jednu na bránu a neměli ani jednu šanci a nepřihráli si dvakrát nebo třikrát po sobě. Pak si myslím, že určitě, místo abychom dali na 2-0 a tu druhou půli jsme tam měli dvě nebo tři stoprocentní šance, tak jsme šli potom do 10 a samozřejmě ten utkání potom jsme si zbytečně zkomplikovali, bylo to těžké až do konce. A jakákoliv šance nebo třeba i jediná střela na branku by mohla pak třeba skončit brankou a byla by to určitě škoda, bylo by to nespravedlivý, ale na to se fotbal nehraje, fotbal prostě kolikrát takový je. K tomu závěru nebo i tomu průběhu řekl bych, že to bylo zbytečně nervózní a rozhodčí to měl těžký a řekl bych mu, že ani jednomu z toho nepomohlo. Ale musím říct, že hlavně výjevy některých hráčů soupeře prostě naprosto zbytečný a podporovaný ještě vlastními diváky a i v některých fázích lavičkou. Myslím si, že se to prostě těm rozhodčím se taky nemusí povést utkání, ale hlavně co měli to těžký, protože hráči jim nepomohli, ta hra byla taková divná, zvláštní, byly tady dvě zranění, dvě červené karty. Myslím, že to utkání tomu vůbec neodpovídalo, že by se hrálo nějak tvrdě nebo něco takového, takže řekl bych, že spíš soupeř by v tu chvíli si měl zamyslet sám nad sebou, na svým vystupováním, nad svou hrou, než hledat chyby někde jinde a nechci nikomu radit, ale určitě jim to prospěje, protože nepřihrát si pořádně balón, nezpracovat balón a hledat chybu rozhodčích, tak to si myslím, že asi není ta správná cesta.